No, a tady, když tam vidím, že tam prostě nemají, když to nemají, ty jedna věc je ten, co má balon, tak musí koukat tomu hraje, ale ty jako když ten balon chceš, tak musí chytit, že ho máš. Doprava to dej, doprava! Proč to nedáš tady na toho Vaška? To je volnej do kruhu. Vole, dík, koukej. Proč jdeš až k němu? Protože ho nevidí, vole, kouká na to. Nevidí ho. A ten jak slyší, pojď se na to. Je mi to, že kde malý vlákovník? Jo. Ono tohle, to může být. Mm-hmm.
Kdyby na něj nezval, tak ten by tady jenom moc. To jsem říkal. To je základ. To byly nohy, co je? Čtyři! Pojď dopředu. Ještě o to přijde, to je. Ty vole, proč to nedá za sebe? Proč to dává na slepo, vole, doleva? Thank you.
Dobře. Jak může tenhle ten sotilovej tam být tenhle před ním, ale ten starší tomu? To nepochopím. To je co si dá, ty vole. Bude ukrát nějaký balón. To by to mohlo projít. No. Ryan, nekoukej, vole!
To je, to bylo vedle. Ne, on to užal na písky, on to To je vole pěkně. A tohle neplatí, když jsou od 3 let. Taky kartuje, když se nějaký bude vachore. Nic neudělal. Nic neudělal, jsem. Ráni Jolík. A teď to se